Já vás tady všechny zdravím. Je to historicky nejdelší název prezentace, který jsem kdy měl. A bylo hrozně těžké nějaký vybrat, aby to pokrylo všechny požadavky a přání všech relevantních aktérů. Jsem moc rád, že tady jsem. Kde je Václav? Je to ještě? Super, super. Já začnu hnedka otázkou na vás, na všechny. Kolik z vás se plánuje vrátit domů? Protože hromada lidí, co se jde věnovat designu, a myslím, že ve Švýcarsku lidi design mají rádi, i kvůli tomu, že odsud pochází světoznámá značka Vitra, si často myslí, že design jako studijní obor nezahrnuje úplně moc matematiky a fyziky, a ono skutečně jí tam opravdu moc není. Nicméně, když ji úplně zanedbají během toho středoškolského vzdělávání, tak tam přijdou a fakt se na tom úplně totálně vylámou zuby. A design, který nefunguje, není design, ale umění. A to oni tam nepřišli dělat. Takže ten záběr je opravdu široký. No a na závěr bych chtěl ještě mluvit o jedné věci. Já jsem to na začátku neuvedl, aby ten výčet nebyl opravdu nekonečný, ale taky jsme po x letech organizace setkávání mladých vědců a vědkyň formou takových talk show v pražském coworku Opero konečně udělali krok vpřed a na jaře jsme založili něco, co se jmenuje Nadační fond Žárovky. A Žárovky si kladou za cíl vytvářet platformu pro mladé lidi, aby se mohli zapojovat do toho veřejného života u nás, protože velmi často se stává, že v poslední době třeba i chtějí ministerstva nebo soukromé firmy znát názor mladých, ale trpí hroznou hromadou problémů. Za prvý, o žádných mladých neví, takže to je často jako úplně strašný nepotismus nebo klientelismus, nebo tam naberou nějaký pochybný influencery, který ničemu nerozumí. Sám o tom něco vím. A neumí třeba nastavovat očekávání těm mladým lidem a neumí udělat dobrý onboarding, takže vlastně nevytvoří kvalitní zadání. A my se snažíme, aby tyhle ty překážky zmizely a aktivně s nima bojujeme tím, že chceme tenhle ten proces facilitovat, aktivně ty lidi vybírat. Jsme ve spolupráci s řadou nadačních fondů a dalších, ať už jsou to Kellner Family Foundation, nebo Bakalovci, nebo Fulbrightisti, a všechny tyhle organizace chtějí s námi spolupracovat, abychom ten expertní názor mladých lidí dostávali do toho veřejného dění. A těch cest je víc, jedna z nich, a to je takový jako sneak peek, nebo řekněme upoutávka, že během tohle roku, když to dobře dopadne teďka na programové radě, začne vycházet pravidelný pořad na Českém rozhlasu, kam si budeme ty mladé lidi zvát, aby v tom veřejném prostoru byli, a Český rozhlas konečně bude mít jako důstojný a reprezentativní pořad o mladých vědcích a vědkyních a o tom, jak třeba nad tou vědou uvažují. A druhou cestou je právě příprava těch poradních sborů na těch konkrétních ministerstvech. No a do třetice pak ta naše talk show trvá, takže kdybych se na někoho z vás obrátil, nebo vás třeba napadl někdo, kdo by si zasloužil prezentovat svoje téma, tak my budeme určitě rádi a rádi vás do toho českého veřejného prostoru dostaneme. Protože já mám pocit, že ten hlas není hlasitější kvůli tomu, že to jsou hromady malých skupinek. A kdybychom měli jednu velkou, tak s tím můžeme hodně posunout. A já bych byl moc rád, kdyby Žárovky touhletou jednou velkou byly a my jsme tomu věnovali velký úsilí, abychom se na tuhle cestu dostali. Takže myslím si, že těch příležitostí je hodně. A aby vás to ještě možná trošku víc nalákalo, tak úplně konkrétně, co nás čeká třeba v příštích týdnech, měsících a letech zpátky za našimi hranicemi. Za prvé, Dianu jsem zmiňoval, ale nezmiňoval jsem, že jedno z těch akceleračních míst má být právě v Praze.
a je to ve spolupráci Ministerstva obrany a agentury Czech Invest a našeho inovačního institutu, takže bezpečný přístav pro disruptivní inovace bude v našem hlavním městě.